MyCloud Home, nová generace síťových úložišť Western Digital. MyCloud Home je nová generace síťových disků. Síťové disky se vyznačují tím, že se nepřipojujete přímo k počítači, ale připojíte do své sítě pomocí ethernetového portu, gigabitového ethernetového portu samozřejmě, a tím získáte diskovou stanici, která je dostupná nejenom pro vás jako jednotlivého uživatele, ale vlastně pro celou rodinu, případně pro další okruh lidí, kterým síťovou stanici zpřístupníte. MyCloud Home využívá síťových služeb, cloudových služeb Western Digital a dovoluje technicky vzato přístup i z mobilních telefonů, dovoluje i vzdálený přístup, záleží na tom, jak se to zařízení skonfigurujete a co na nich povolíte. Western Digital nabízí dva základní modely, které tady máme ukázané. První model je model s jedním diskem. Ten se nabízí v variantách 2 TB až 8 TB a vyznačuje se tím, že je úplně tichý, protože má pasivní chlazení. Když se na ní podíváte, vidíte, že dole a nahoře je perforace, ze spoda vstupuje chladný vzduch, ten se ohřívá během provozu, vystupuje komínovým efektem nahoru, takže to je disk velmi tichý provozně. Druhé úložiště využívá dva disky a to už používá aktivní ventilaci, která funguje podobně, opět se nasává ze spoda vzduch, vyfokuje se vzadu jedním pomalu otáčkovým ventilátorem. Zdvojená verze nabízí větší kapacity, nabízí kapacity od 4 do 16 TB, což podle mého názoru může stačit tak drtivé většině uživatelů. Základní verze je určená hlavně pro sdílení a zálohování. Tu bych doporučil jako klasickou zálohovací stanici, případně na jako zařízení, ze kterého si budete streamovat filmy. Druhá stanice dovoluje použít disky ve standardu RAID 1 v režimu zrcadlení, to znamená, že vlastně kapacita stanice je poloviční, data se vám zálohují na oba dva disky a je bezpečnější. Dalším rozdílem je to, že dvoudisková stanice dovoluje uživatelsky vyměnit ty disky, to znamená, že v případě selhání jednoho disku otevřete víko nahoře, vysunete si badný disk, zasunete náhradní disk a můžete v klidu pokračovat. Jiné rozdíly mezi nimi jsou poměrně minimální. U jednodiskové varianty máme pouze jeden USB port, u dvoudiskové varianty máme dva USB porty. Jak jistě víte, Western Digital nabízí řadu MyCloud. MyCloud je řada, která stále zůstává. MyCloud Home je taková zjednodušená verze. Je zjednodušená v tom smyslu, že nabízí menší funkčnost, která je tak trochu omezená na ryze základní věci. Instalace je překvapivě jednoduchá. V podstatě to funguje tak, že si zapojíte stanici do své sítě, vezmete si dodávaný gigabitový kabel, ten zapojíte do svého routeru a spustíte aplikaci, která vyhledá stanici a vy se vlastně přihlásíte přes svůj cloudový účet té stanici, řeknete, tohle je moje stanice, nakonfiguruj mi. Ověříte si vlastnictví té stanice tím, že na přiloženém bookletu, což je opravdu důležitý booklet, kdybyste neměli ztratit, máte 9-místný kód, který vám vlastně dovolí po vložení si prohlásit tuto stanici za svůj vlastní. A od toho okamžiku ji můžete používat dvěma způsoby. Ten jednoduchý způsob, který doporučuji všem nenáročným domácím uživatelům, je nechat ji automaticky nakonfigurovat jako síťovou stanici. Ona se vám automaticky objeví jako sdílený disk, to znamená, že ve Windows 10 ve všech moderních počítačích se vám objeví nový disk, který můžete používat naprosto standardním způsobem. Pokud si to používáte tu stanici sami, nepotřebujete nastavovat nic dalšího, chová se to prostě jako disk. V případě, že to chcete používat komplikovanější způsobem, například pro celou rodinu, máte k dispozici nástroje, které vám dovolí vytvořit nové uživatele, přidělejte mi různé kvóty, různá práva, což je docela důležité v případě, že chcete třeba přidělit prostor pro zálohování svým dětem a nechcete, aby vám kompletně ten prostor zalágrovali nějakým svým vlastním obsahem. To je už ta pokročilejší možnost. Další možnost je, že využijete nové funkce Western Digital, jejich aplikací, a budete používat tu stanici víceméně v kombinaci s mobilními zařízeními. Je to skutečně zajímavé, toto je jedno ze zařízení, které jako jedno z prvních dovolují triviální konfiguraci pomocí telefonu. Nainstalujte si aplikaci MyCloud, ta vám dovolí stejnou funkcionalitu jako aplikace pro PC, to znamená, přihlásíte se ke svému účtu, zprivatizujete si svoji stanici a v tom okamžiku celou rozjedete. Samozřejmě i u starších NASek jste mohli nakonfigurovat tu NASku pomocí webového rozhraní ze svého chytrého telefonu, ale tady to máte opravdu velmi jednoduše udělané a funguje to velmi triviálně.
Když se podíváme na další funkčnost, tak je vidět, že na rozdíl od těch pokročilejších profesionálních stanic, jako jsou třeba Synology nebo i pokročilejší Western Digital, je to opravdu zjednodušené. To znamená, že aplikace pro telefon vám dovoluje zálohování fotek, dovoluje vám prohlížet si alba fotek, dovoluje vám streamovat video, dovoluje vám provádět automatické zálohování telefonu na vaše cloudové úložiště, ale to je tak zhruba všechno. Další funkce, které nabízí, takzvané sociální funkce, vám dovolují kopírovat si na váš vlastní MyCloud obsah z vašich cloudových úložišť. To děláte tak, že si nainstalujete applet, do toho se nalogujete, dáte mu svoje údaje a on to začne stahovat. Přiznám se, že ten cloudový koncept mě trošku zaráží, malinko mě děsí, protože vlastně vy svěřujete té aplikaci hesla od svých sociálních sítí, od svých úložišť, což může být trošku problém a tam bych se opravdu řídil tím, že bych byl opatrný. Navíc v okamžiku, kdy k tomu chcete přístup z celého světa, byste to měli zapojovat vlastně do demilitarizované zóny, vlastně do té části, kde to váš router úplně nechrání, takže s tím opatrně. Osobně si myslím, že tohle je velmi jednoduché, velmi příjemné řešení pro domácí používání, za předpokladu, že se do něj nechcete dostávat ze světa. Prostě ho zapnete a v okamžiku, kdy přijdete domů, přihlásíte se do své vlastní lokální Wi-Fi sítě, tak máte k dispozici celé to úložiště. Pokud jde o výkony zařízení, byl jsem velmi příjemně překvapen. Testovali jsme jenom tohleto zařízení s jedním diskem, nicméně na gigabitové síti bez zátěže jsme běžně dosahovali přenosových rychlostí kolem 70 MB za sekundu, v okamžiku, kdy ta síť byla volná. Špičková rychlost, kterou jsem dosáhl, bylo asi 112 MB za sekundu. V případě nějakých smíšených souborů se dostáváme na stále velmi, velmi slušných 50 až 55 MB za sekundu. To znamená, že to je zařízení, které pohodlně vystačí pro celou vaši rodinu. To druhé zařízení jsme netestovali, protože jsme dostali mockup, neboli vzorek určený pro vystavení. Je to na něm dokonce tady ze spoda napsané. Když jsem se domáhal funkčního vzorku s dvěma disky, bylo mi řečeno, že většina domácích uživatelů si bude pořizovat disky jenom jeden. Já bych vás předtím důsledně varoval, nebo bych vás chtěl upozornit na to, co to obnáší. V případě, že chcete používat zálohovací síťovou stanici, tak každému, kdo si to může dovolit, doporučuji síťovou stanici se dvěma disky, které budou v režimu zrcadlení, protože v okamžiku, kdy některý z nich havaruje, tak máte pořád ty data na tom druhém disku a velmi triviálně si to můžete sami vyměnit. Je to velmi jednoduché. Pokud tam ten disk máte jenom jeden, tak nastane ouvej. V podstatě jednodisková stanice se hodí hlavně pro případ, že chcete sdílet, máte třeba nějakou knihovnu filmu, chcete ji sdílet mezi celou rodinou. Nebo na to chcete zálohovat tím způsobem, že originální data zůstávají pořád na tom zařízení. Ne tedy tím způsobem, že se jakoby odléte, že prostě přesunete na síťový disk a smažete ve svém zařízení, ale opravdu tam bude jenom kopie. Protože v okamžiku, kdy přijdete o jedinou zálohu na tom jediném disku, tak nastane problém. Já o to vím svoje, protože to se mi přesně stalo v létě. A i když si myslíte, že na tom nic důležitého nemáte, tak přece jenom spanikaříte, protože nevíte obvykle, co jste na tom disku měli. Takže v případě, že používáte disk k zálohování jakýchkoliv důležitých dat, jako jsou pracovní data, finanční data, smlouvy a tak dále, doporučuji rozhodně dvoudiskovou stanici. Tu jednodiskovou stanici doporučuji pro nenáročné používání, pro jednoduché zálohování. Je to pořád lepší než nic, dá se s tím pracovat velmi snadno. Myslím si, že drtivá většina uživatelů to použije v tom nejjednodušším možném režimu. To znamená, přinese si stanici, zapojí si ji do sítě, namapuje se jim disk, na ten disk namíří svoji file history, prostě aby Windows věděli, kam mají zálohovat vaše dokumenty a je po problémech. Pokud se na to dívám jako na jednoduché zařízení pro nenáročné použití, je to velice pěkné, myslím, že se to Western Digital povedlo. Velmi se mi líbí i ten design a jeho konstrukce. Když si to vezmete kolem a kolem, tak zjistíte, že vlastně celý ten disk je navržený tak, že ho můžete bez problému zasunout třeba do knihovny. Disk má sám nožičky, to znamená, že bez problému může stát mezi knížkami. Celá ventilace je řešená směrem ze spoda nahoru. I ta dvoudisková stanice je velmi kompaktní, můžete jich narovnat víc vedle sebe, zcela bez problému jsou hranaté, takže se nic neděje. Jedna z věcí, která mě docela příjemně překvapila na tom MyCloud Home, je, jak malé trafo k tomu dostanete. Ve srovnání s jinými trafy pro harddisky je tohleto velice maličké trafo. Má 12 V, 1,5 A a je to velmi, velmi kompaktní trafíčko, takže skutečně nezabere žádný prostor.
Oceňuji na něm ještě další rozšiřující funkce. Vy v podstatě můžete spravovat ty disky na dálku. Máte velmi jednoduché nástroje, jak chcete ten disk vymazat. To mě skutečně překvapilo. V okamžiku, když získáte kontrolu nad účtem, tak máte samostatnou funkci, která tomu zařízení řekne kompletně se smaž, takže není problém ho v případě nutnosti velmi rychle vymazat a například ho prodat. Pro koho jsou tyhle disky určené? Podle mého názoru jde o základní síťové disky s velmi jednoduchou funkcionalitou. Pokud potřebujete něco složitějšího, pravděpodobně sáhnete po nějakém řešení od Synology nebo nějaké větší firmy, která nabízí diskové stanice, které mají funkčnost srovnatelnou s počítačem. Tohle je skutečně velmi jednoduché zařízení, určené hlavně pro domácí použití. Ale myslím si, že hlavně díky té jednoduchosti a přehlednosti je pro domácnosti docela vhodné.